se na něj podívat a je to tutel, jak vyhrát Dos Attack. No, tady máme Virdos. Ale na Golden Freddy ho nevím, jak bych vyhrál. Třeba na Easy, jo. Už se bych nakonec asi na Easy, na Vedry, na Golden Freddy. Ale myslím, že normál bych zval iHeart a Vedryhard. Tenhle se challenge je vlastně Easy, Virdos to musím dát. A pak ten Angry Ballet, ten taky dneska asi. Takže to super. Easy noc. Máme kolu nějakou asi piju. Pak ten Angry Ballet, ten s tou Balora je problém, bo tam pak je ta elektřina vydrží za hromu boji dvoje, oboje dvoje, takže to je prostě nebyško. Ale když jen to zkusit, no, ten Angry Ballet, to je... Už musí být dávno hotové, co takové ti lekce. Na kamerě, se nemusím ani na ní dívat. Jo. Kde bude ten elektrobet, tak tam musím tě by vytříhat na trojní si. 80%, teda 79 teďka už, no. Si můžete takhle, můžete takhle lidi se hýbat takhle jedna, nahoru, dolů, nahoru. Kurde, už mi zase šokovat. Ten elektrobeb co nejdříve a toho elektrobeba co nejdříve šokneme. Ty jsi mi... To je dobré. Colin Freddy z výslačku. OK. Dvě minutky. Dva ráno. Ty kokos, tak to je hodně dobrý. 68% na dva ráno. Mega dobrý, to vyhrajem na první pokus. Aspoň doufám, může se stát nějaká chyba, že se nastane, ale... Není to jisté, ale může se, ale myslím, že mám vyhrano. Ale není to jisté. Když může přijít nějaká nevýhoda na zbone, nebo tady... dostanou, nebo nám nevydrží nakonec ještě ta energie, protože to klesá celkem rychle. No, už ani tak 61. Komplikace můžou prostě nastat. Ani nevíte jak, ty. Vidí se, jak ta bonet naspeedovaná. Co nejmím používat kamery, opak tady ten jedno a ta boneta. Fuj, a to není dobrý. Tak, trojka. 53%. To je prostě ideální, to místo. Vždycky na 50% to 50% vydrží. To kdybych se ten lol by neobjevilo o 3 sekundy dřív, jakože dřív, tak to jsme možná mít. Teda později, tak jsme... Tak, 46%, 3 ráno, to je celkem v pohodě. Lobíte. OK. To je dobrý. Tch, 4 ráno 38%, to je úplně ideální. To je úplně ideální. Protože tohle to máme jakože winner. To je úplně pohodě. Pak ten Angry Ballet, ten nevím, to je prostě ještě lepší. Tam je jenom dva animatronice Balora a Milorini. Tak easy, takže jo. No, dobře, v pohodě, za chvíli skočí pětka. V pohodě, tady 4 ránečko už. Klídeček, pohodička. To
za tyhle z toho tady objevili tři animatronici. Z toho dva mě můžou zabít. No. Ten Yendo, to je prostě spíš taková jak Golden Freddy, jak halušná, co může dát monitor nahoru. Ale u Golden Freddy jsou teda více možností. Tady jenom musíte dát monitor nahoru, ale Golden Freddy se dá udělat maska. Jako. Tady není žádná maska. Jakože není, no. Pět ráno, 20 power, tak. 20 power. A prostě pohoda, jako. Vyhraný, normálně. Zobra si zase těsný, ale... Jak to bude? Ještě, už jsem byl připraven, že tu přijde bonet a... Tu bonet bychom si měli dávat pozor. Jako štěvě se na tu energii, jak ona rychle klesá, jo. Teďka byly 4 ráno, 15%. No šanc prostě, ale teď je to pohoda. Pokud nestanu... Kurde, 10%, jo, to sedí, to nám ještě zůstane nějakých asi 5, no uvidíme ještě, jestli nám něco zůstane, jo. Easy win. Easy. This is easy. Shift kompete. Energy some time and home. Yes, přesně tak, jdeme domů, nebo něco takového. Je čas na domov. Ta cenka další už je trošku takový bledější, jakož zelenější. Více to zelená tu pledna. Už někdy se nexichtí na něho dobře, někdy se plnější. To je jenom jeden zatím. Jsem moc... No, už začíná být takový zelený domů, tak... Bude hustý. Ze Golden Freddy se i způsobuje spustí cenka nebo tak, že tam mluví Michael. Virgos, všechny hvězdky. Tak, teďka si dáme co? Top shelf, to bys na ten Angry Ballet. Jdeme na to. To mělo být easy, ale s tou balorou jsou problémy, protože to je prostě... procenta, protože budeme zavírat dvoje dveře a to není nikdy. To se prostě absolutně nedá přežít. Jsou tracky a tu graješ, ale už je to štve. Jako měly být dva ráno už dávno. A to zase měly nechlepšet 58%. Dva je, no. Teď se zase vrací tak rychle. Thank you.
To teď. Už. Už kurde, ale už. No tak na 46. Přežím prostě. Kurde, bele. Teď už musí skočit čtyřka na to. Ten oxidní to není tak důležitý, až pohledu to bude v nouzi. Čtyřka už. Dvacet osm. Úplně nejlepší. Bude vždycky na třeba na 60, co to máme hru, protože to je... ...procent. Se prostě nedá, to je hrozně těžký, to prostě nedá. Frediko. Frediko, to by nemuselo být tak špatný, to by šlo. Tak pojď do trojky, aspoň něco. To zůstalý, ne? Že zleva seš. Musíme přežít. Na toho Foxu jsme trošku měli. Procenta šetříme. Ale jsem si takhle pravdě. Což je bože. Fox je na 500, jsem takový agresivní. Důvodu, abych ušetřil co nejvíce jakože energie, než on doběhne.
Odvaranu 68%, to je dobrý. Hey, Bloodborne! Go get him! To fakt se už vyběhne, nebo to je nervy. Přidáno 52%, ideální. To je krásná hra, Tom. Foxiono, už tě ale by vyběhl, protože to je nervy.
Freddy. Here I hey, Blindborn! Go get him! No. Yes! Woo! Scare him, Mary Jane, scare! Play, Krooper. Konečně něco s Funtime Freddym jsem vyhrál. Tak, už tady bledej, co tam pajdulák. Krivat se mi napomínám, že dva nechci chtěli na lesky. To se mu nelíbí. Jest. Tak tohle máme. Funtime Frenzy nás příště čeká. Na to se můžete těšit. Takže se mějte proto krásně a čau.